nekousej si nechty. Já se na to nemůžu dívat, zvedá se mi žaludek. Já zase nesnáším to tvoje, formuluj přesně. Nechty se stříhají, Věruško. Na nohou rovně, na prstech ruky do oblouče. A víš, co ještě nesnáším? Co? To tvoje tady máš 300 na 14 dní a proúčtuj mi to. No snad ti nevadí, že se snažím šetřit a trochu hospodařit. Já jdu do lázně a nemám ani korunu kapesnýho. Tak kufr musíš balit zrovna teď? Musím! 35 minut po půlnoci mi jede vlák. Já nejsem zvyklý balit na poslední chvíli jako někdo. A když to chceš slyšet jako ty... Je... Věruš. Jirko. Co je? Ale plotinka. Ty pořád říkám, že nesmíš dát žádný prudký pohyby. Formuluj přesně, prosím tě, to nebyl prudký pohyb, ale špatný pohyb, budeš mě muset pomoct. Mm. Ale no snad ne tudy. Fix. Až budu stará babička, stará, zcvrklá, 90letá babička, tak budu muset pořád líst po štaflích. To ti nebude hloupý starou ženskou nad hrobem štvát na štafle? 90 se nedožiješ. Já jo? Já se dožiju. Ubohá stařenka s nízkým důchodem, ale s vysokýma štaflema. Radši mi říkej, kde co je? Prosím tě, máš tam plánek? V naší redakci pracuje 15 žen. Spolehlivě vím, že ani jedna z nich nemá plánek. V našem podniku pracuje 124 žen a ani jedna... A u nás v republice je několik milionů žen. Já se prostě na ten nepořádek nemůžu dívat. Druhá skřínka, pravý foch. Abys věděl, byla jsem nepořádná a budu nepořádná.